Bazileos, zvaný Veliký, žil ve 4. století po Kristu, tedy v době, kdy křesťanství začalo začleňovat myšlenky antického Řecka do své etiky. Mezi těmi, kteří se o to zasloužili tehdy nejvíc, zaujímá přední místo Bazileos Veliký. Narodil se v Malé Asii, dal se později pokřtít a založil klášter pro skupinu mnichů. Jejichž povinností byla kromě kontemplace především péče o vzdělání mladých lidí a péče o nemocné. Později se stal Bazileos biskupem. Jeho základním dílem je takzvaná Řeč k jinochům, jak by nabývali prospěchu z řeckých spisů. Bazileův spis získal na aktualitě vždy v dobách, kdy se společnost začínala uvědomovat svou návaznost na svět antiky. Například v počátcích italské renesance. Také proto pochází první český překlad Bazileova díla už z roku 1514, kdy ho přeložil Mikuláš Konáš z Hodiščkova. Překlad, který dnes uslyšíte, je z roku 1967, kdy část Bazileova díla přeložil Ladislav Vidman. Pro rozhlas připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy čte Josef Sommer. Mnoho věcí mě povzbuzuje k tomu, chlapci, abych vám poradil, co pokládám za nejlepší a o čem jsem pevně přesvědčen, že vám prospěje, budete-li se řídit mou radou. Dosáhl jsem takového věku a byl už vycvičen mnoha věcmi a dostatečně jsem zakusil změn osudu, jež jsou dobrou vychovatelkou. To vše mě naučilo rozumět věcem lidským. Proto mohu těm, kdo právě vstupují do života, ukázat nejbezpečnější cestu. Pro náš přirozený denní styk jsem vám hned po rodičích nejbližší, takže s vámi nesmýšlím o nic hůře než vaši otcové. Soudím pak, že asi ani vy nebudete postrádat rodiče, budete-li dbát mých rad. Jestliže budete ochotně přijímat má slova, budete patřit mezi ty, jež chválí Hesiodos na druhém místě. Jestliže ne, neřeknu nic nepříjemného, ale sami si vzpomeňte na slova, jimiž Hesiodos říká, že nejlepší je ten, kdo sám od sebe vidí, co je třeba. Ušlechtilý pak, že je i ten, kdo následuje, co mu druzí ukáží. A zcela k ničemu, že je ten, kdo nedbá toho ani onoho. Naučím vás tedy, oč běží a jak budeme rozlišovat. A hned začnu. Nejdříve tedy, abych od někud začal. Nevěnujte všem výtvorům básníků stejnou pozornost. Jelikož jsou velmi rozdílní, nýbrž kdykoliv probírají činy a slova dobrých lidí, milujte je a napodobujte a snažte se co nejvíce být takový. Kdykoliv pak přijdou na lidi špatné, je třeba se vyhýbat jejich napodobování a zacpávat si uši stejně, jako si je prý zacpával Odysseus před zpěvem Sirén. Neboť zvykat si na špatné řeči je cesta ke špatným činům. Nebudeme napodobovat ani řečníky v umění lhát, neboť ani na soudech, ani při jiných příležitostech se nesluší, abychom lhali my, kdo jsme si vyvolili přímou a pravou cestu a jimž je zákonem přikázáno nesoudit se. Za to však přijmeme ty jejich exkurzi, v nich pochválili ctnost, nebo postavili na pranýř hanebnost. Neboť jako u květů dovedou lidé vychutnat pouze vůni a barvu, včely však dokáží brát si z nich i med, tak i ti, kdo nehledají v oněch spisech pouze příjemnost a půvab, mohou z nich vložit nějaký užitek do své duše. A tak zcela podle příkladu včel si počínejme se spisy.
Včely se ani nepřibližují ke všem květům, ani se nepokoušejí u těch, na něž usednou, vše odnést. Nýbrž vezmou si, co potřebují ke své práci, a zbytek nechají na pokoji. Tak i my, jsme-li rozumní, odneseme si, co je nám blízké a skutečně příbuzné, a ostatní opomineme. A jako trháme z růžového keře květ a vyhýbáme se trnům, tak z takovýchto spisů nazbíráme, pokud je co užitečného, a vystříháme se škodlivého. Hned od počátku musíme zkoumat každou nauku vzhledem k jejímu cíli, podle dorského přísloví, že kámen se měří olovnicí. A jelikož v našem životě se máme řídit ctností, o níž mnoho chvály napsali básníci, mnoho spisovatelé a ještě mnohem více filozofové, máme nejvíce přihlížet k takovýmto spisům. Není totiž malý užitek, že duše mladých lidí se důvěrně seznámí s ctností, protože toto poznání se vtiskuje nevyhladitelně a hluboko do útlých duší. Vždyť co asi jiného zamýšlel Hesiodos svými verši, jež všichni recitují, než povzbuzovat mladé lidi k ctnosti. Říká totiž, že cesta vedoucí k ctnosti je strmá, zprvu drsná, neschůdná, stojí mnoho potu a je plná námahy, proto ne každému je dáno vystoupit po ní příkrým srázem, a kdo vystoupí, nesnadno dojde až na vrchol. Kdo však se dostal nahoru, jasně vidí, jak hladká a krásná je ta cesta, jak snadná a schůdná a příjemnější než druhá, která vede ke špatnostem. To, že je snadné se pustiti, protože je vždy po ruce, pravil týž básník. Zdá se mi zajisté, že nic jiného neměl na mysli, když to napsal, než povzbudit nás k ctnosti. Téměř všichni, kdo nějak přispěli k pěstění moudrosti, ať více nebo méně, podali ve svých spisech chválu ctnosti. Těch máme uposlechnout a pokusit se o uplatnění jejich slov v životě. A tak ten, kdo filozofii, jevící se u ostatních pouze slovy, potvrzuje činy, jediný vládne smysly, ti druzí jsou mlhavé stíny. Připadá mi to podobné, jako kdyby malíř spodobil člověka podivuhodně krásného a týž člověk byl ve skutečnosti takový, jak ho malíř ukázal na obraze. Řekl bych totiž, že ten, kdo na veřejnosti nadmíru velebí ctnost a píše o ní dlouhé výklady, zatímco v soukromí dává přednost rozkoši před uměřeností a vlastnímu prospěchu před spravedlností, podobá se hercům, kteří na scéně často vystupují jako králové a vládci a nejsou ani králi, ani vládci, ani třeba nejsou vůbec svobodní. A nejvyšší stupeň nespravedlnosti, máme-li věřit Platónovi, je právě zdát se spravedlivým a nebýt jim. Tak tedy přijímejme ty spisy, jež podněcují k dobrému. Ale, jak už jsem říkal na počátku, nesmíme přijímat všechno šmahem, nýbrž pouze pokud je to užitečné. Nebylo by přece správné na jedné straně odmítat jídlo, které je nám škodlivé, ale co se týče naučení živící naši duši, bez rozmyslu jako rozvodněný proud strhávat a hltat všechno, co se zrovna nehodí. Je snad rozumné, aby kormidelník nesvěřoval svou loď jen slepě větrům, nýbrž mířil s ní k přístavům? Aby střelec střílel na cíl a také, aby každý kovář a tesař směřoval k účelu toho, kterého řemesla, my však, abychom zůstávali pozadu za těmito řemeslníky a nedovedli chápat své poslání.
Není zajisté možné, aby činnost řemeslníků měla nějaký konečný cíl a lidský život, aby neměl cíl, k němuž by měl člověk přihlížet při všem jednání i mluvení, nechce-li se podobat nerozumným zvířatům. Nebo máme být úplně takový jako loď bez zátěže, když rozum nesedí u kormidla duše a potácet se životem sem a tam? Jako při sportovních, nebo chceš-li, muzických závodech se konají přípravy pro závod, v němž se má soutěžit. Nikdo, kdo se trénuje v pěstním zápase nebo v pankráciu, nehodlá potom hrát na kytcharu nebo na flétnu. Víme přece, že Polydamas před olympijským zápasem zastavoval jedoucí vozy a tím cvičil svou sílu. A známý Milon se nedal schodit se štítu natřeného olejem, ale vzdoroval neméně než sochy připevněné olovem. Jejich cvičení byla zkrátka přípravou k zápasům. Kdyby však byli opustili prach cvičišť a cvičili se v hudbě jako frišský Marsias nebo Olympos, byli by dosáhli věnců a slávy vítězů a byli by došli uznání pro svou sílu? Zmínil jsem se o věncích dávaných vítězům a o atletech. Ti snesli tisíceré útrapy, zvětšili svou sílu všemožnými prostředky, mnoho se zapotili při tréninku, mnoho ran dostali od cvičitele. Zachovávají dietu neprávě nejpříjemnější, ale nutnou pro zápasníky a v ostatním, abych dlouho nemluvil, vedou si tak, že jejich život před zápasem je jen přípravou na zápas. Pak vstupují na stadion a všemožně se namáhají a vydávají v nebezpečí, aby dostali věnec olivový nebo miříkový nebo nějaký jiný z těch, co se dávají, a aby je hlasatel prohlásil za vítěze. A my, před kterými leží ceny života, tak podivuhodné množstvím i velikostí, že je nelze vypovědět slovy, tvrdě spíme, bezstarostně si vedeme a myslíme, že jich dosáhneme levou rukou. To by pak velkou cenu pro život měla lehkomyslnost a nejvíce štěstí ze všech by byl dosáhl Sardanapal nebo například onen Marsites, o němž Homer říká, že neuměl orat ani kopat ani nic jiného z věcí užitečných v životě. Není však spíše pravdivý Pitakův výrok, že je obtížné být řádným člověkem? Čím se liší ti, kdo dbají, aby se jejich tělu dařilo co nejlépe, ale jako nicotnou přehlížejí duši, jež ho má užívat, od oněch lidí, kteří pečují o hudební nástroje, ale nedbají umění, jež se jejich prostřednictvím provozuje? Naopak se sluší krotit je a zadržovat jako pudy zvířete a neklid jejich způsobí v duši utišovat rozvážností jako bičem, nepopouštět úzdu rozkoši a nezanedbávat rozum jako vozataj, kterého vláčejí nespoutaní koně zběsle se ženoucí. Máme si vzpomenout na výrok Pythagora, který řekl, když zjistil, že kdo si z přítomných stloustl z dobrého jídla a nedostatku cvičení, člověče, proč nepřestaneš připravovat pro sebe ještě horší vězení? A tak to, co pokládám za nejdůležitější, jsem jednak nyní řekl, jednak vám to budu radit celý život. Jsou tři druhy chorob a jeden z nich je nevyléčitelný. Nechtějte se podobat těm, kdo jsou jím postiženi a nechť se u vás neprojeví choroba mysli podobná nemoci tělesné. Ti, kdo jsou postiženi lehkou nemocí, sami chodí k lékaři.
Kdo jsou sužováni těžšími neduhy, volají k sobě lékaře, aby je léčili. Avšak ti, kdo upadli do nevyléčitelné trudnomyslnosti, nepouštějí k sobě lékaře, ani když ti přicházejí sami. Nechť vás nepostihne taková choroba, že byste se vyhýbali dobře míněným radám. Josef Somr četl text Bazileose Velikého o užitku z četby. Z překladu Ladislava Vidmana připravil Václav Cibula. Natočil režisér Jan Tůma.